nakonec to dopadlo tak, kamarádi, že se mi vypila baterka a musíme Michal táhnout. Takže fakt super. Příště 2 baterky 100%. Takže už jsou to 2 dny, co jsme sem přijeli a nic moc se toho nestalo, já jsem moc ani nenatáčel, řekl jsem si, že tuto video, jestli ho vůbec vydám, tak ho vydám spíš jako takový moc nemluvící, prostě jarní výprava na Orlík. Výprava, na kterou jsme se hrozně dlouho připravovali, spousta věcí jsme kvůli tomu i koupili, záleželo nám na tom, jsme tady vlastně od čtvrtka od rána. Ve čtvrtek se nestalo vůbec nic, včera do půlky dne taky vůbec nic. No takže jsme potom vlastně včera v půlce dne přišli na to, že to vozíme táhle dozadu, na druhou stranu, tam to nic nedělá, že to zkusíme hodit trošku blíž a začali chodit násaďáci, no, na popku, bílá popka, žlutá popka, takže se chytlo včera 6 ryb, 2 cejni, 4 kapři. Asi za půl dne docela v pohodě. Každopádně dneska ráno už to nabralo trošku jiný odvar. Vlastně vstali jsme brzo, vstali jsme někdy po 5. hodině a zavezli jsme to vlastně znova na druhou stranu. Klasický panáček, respektive ne úplně klasický, já nevím, jestli tady nějakýho mám, ale takovej ten půlka popky, půlka bojlísku, vypadá to jako kuří oko. Ale očividně to ty ryby docela baví, takže to jsem tam dal kolem 6:15, 6:20. Rozednívalo se a 20 minut na to přišel první záběr. Tím, že to vlastně bylo položený 1,5 m až 2 metry od té skály, tak to nebyla žádná jízda, bylo to pomalý pípání a potom hned následoval padák a to znamenalo, že jsme hned věděli, že tam je ryba, takže jsem vyrazil na vodu. Byl to vlastně můj první souboj s větší rybou takhle z lodě. Hrozně jsem si to užil, začalo chcát, bylo to prostě úplně takový jako dramatický. Bral mi hrozně brzdu a když jsem ho viděl, tak jsem si myslel, že bude mít kolem 10 kg, nakonec měl něco kolem 8,5 kg. Když jsme odvažovali podložku nebo vážící sák, tak jsme navážili 3 kg a kapr měl něco kolem 11 kg na váze, takže kolem 8,5 kg. Mně teda přišlo, že ta podložka je nějak hrozně moc těžká, my jsme ji odvážili vlastně hrozně pozdě, až po tom, co jsme toho kapra pustili a byla mokrá, protože byla ve vodě, no, takže nevíme, kolem 9 kg, 8,5 kg. Takže uvidíme, no. Ozvu se zase za chvilku, udělám ještě nějaký jedno video, shrneme si, co se stalo dneska všechno. No a dneska máme vlastně sobotu, už je skoro večer a my jsme vlastně, nebo já jsem měl záběr někdy kolem 2. hodiny, kdy přišel nějaký 65 cm kapřík, kolem 4-5 kg maximálně, ani možná ne, možná přeháním. Takže taktiku máme furt skoro stejnou, jeden prut vzadu, jeden prut tady vepředu, tam kde fakt je maximální hloubka, tady přede mnou, já to vozím doleva, Michal ten to vozí doprava, tak já tam mám fakt těch 13 metrů cca a jde to fakt tady pozvolna. Je taková, nejsou tady žádný ani pořádný hrany, je tady prostě pozvolný sráz až do těch 12 metrů. V tom, kde se to vlastně mění, tak tam jsou vidět ryby, tak tam mám teď levej prut. Tam tak vlastně přišel i ten kapr dneska a ten ráno přišel ze zadu, no.
A jak jsem říkal, no, vypadal velké. Já jsem byl trošku v takový té euforii, že takhle letos první ryba na orlíku pořádná. Souboj to byl krásný a hrozně jsem si ji užil. No a klasika prostě moje natáčecí schopnosti, tak jsem ho vlastně natočil jenom v té sítce GoPrem. Potom jsem chtěl ještě si udělat aspoň pořádnou hezkou fotku ve vodě a než jsme to stihli vyfotit, tak mi vlastně vyskočil z náručí a skočil do vody a uplaval, ale to vůbec nevadí, protože přijde určitě ještě větší a když ne, tak zase někdy příště a jsem za něj strašně rád, že přišel. A teď jsem vlastně na ten pravej prut, tak jsem tam dal 30 kouli, nevím, jestli jsem vám to už neříkal, 30 kouli s panáčkem, seříznutou. Ne, neříkal vlastně, já jsem vám říkal, že jsem to chytil na to kuří oko. Tak teď jsem udělal to samý, akorát jsem to dal se 30 koulí, nevím, jestli tady kde mám, a dal jsem tam tuhle citrusovou popku 18 mm, takže to pěkně vyvažuje a uvidíme, no. Uvidíme. Jinak tady takhle máme obydlí, máme tady pěkný vinec, musíme ještě udělat generální úklid. Tady máme trojnožku na vážení, ta už se teda dneska jednou použila. Docela mě překvapuje, že takováhle lehká foxová podložka váží 3 kg. No, takhle mám ve člunu nějaký věci, s čím krmím. Tady mám ty 30 koule, je to Calanus Krill. Na té klabavě to fungovalo, tak uvidíme, co tady. A jinak chytám na mainline kuličky cel a teď jsem tam před chvilkou naházel, protože už mám zbytek koulí, tak trošku tygřáků, trošku kukuřice a trošku halibutkových pelet. No. Jinak olůvka 130 minimálně gramů, dokonce teď mám na obou dvou 180. No a tak asi tady žijem, no. Snad ještě něco přijde, máme tady docela fakt klid, tím, že jsme vlastně se nalodili asi kilometr vlastně po proudu a jeli sem nahoru, tak tady nejsou žádný lidi, akorát nahoře jsou nějaký chatky tady, ale minimálně lidí se tady myhne přes den, protože je to velký sráz. Akorát tádle teda, tak tam je nějaký partystan, nějaký bivaky, tam je nějaká loď, tak tam občas jsou trošku hlučnější, ale to my jsme dneska byli taky, protože vlastně kolem odpoledne tak začal fičet strašný vítr a my na to nejsme zvyklí tím, že to ještě pořádně neumíme. No a prostě já jsem musel do vody, zout si boty, prostě já jsem to tady, jak jsem se vyloďoval, tak vítr mě vzal bokem, tady všechny pruty jsem tady vzal, zamotali se mi pruty do motoru, do elcholotu, pak i motor vzal i backleady, prostě takže záběry prostě na všech prutech a tak, no, takže taková nemilá příhoda. A dokonce ještě vtipná historka, první noc, takže ve čtvrtek tady parťák Michal, tak vlastně jel dozadu k té skále a byl ve vásce a nějak mu nedošlo, že prostě úplně to nemůže rvát. No a pruty prostě, já nevím, za 2,5 tisíce prut, tak ho zlomil vejpůl, takže ještě jsme tady měli rychlo doručovatele další den, který nám přivezl 2 náhradní pruty, protože my blbečci jsme si nevzali ani jeden náhradní prut pro případ nouze, kterou jsme nečekali, ale přišla, takže tak. No, já už moc povídat nebudu, uvidíme, co se bude dít. Každopádně další, jestli přijde nějaká ryba, tak vám ji natočím, protože mi přijde, že vůbec nemám natočený ryby, ale přece ono to není jenom o těch rybách, je to o tom, jak je to nádherný. Tady
Mám prutíky, swingry, jsou lehonký teda, teď jsem je vyměnil, měl jsem tam předtím ty bílý, ale ono teď už nefouká a mně se tu ty líbí víc, takže tak. Jinak mám šňůru, Michal ten má normálně vlaset, takže a zaváží to až na druhou stranu, takže úplně v pohodě, ale já jsem si vzal šňůru, protože jsme původně měli na Nový Mlýny a je to tracker propel braid se to jmenuje nějak tak. No. Asi ta nejlevnější šňůra, co se dá sehnat takhle z mýho okolí, co se týče jako poměr, cena a dílka. Jinak ty šňůry jsou strašně přepálený, takže tak, posledních nějakých 20 metrů cca nebo 25 metrů mám samozřejmě 0,60 šokáč, který je tam absolutně nutný tady na tom orlíku, když jsou tady ty hrany a ostrý ty šutry a tak no. Takže tak, Michal se vrací zpátky, jdeme to tady poklidit, dáme si asi štamprličku, rumíčka na zahřátí, aby jsme se trošku uklidnili z toho všeho, co se tady dneska dělo, za hrozný manévry a dáme si štamprdlu a budeme doufat, že přijde nějaká ryba, no. Mohla by, akorát prostě ten orlík mi přijde, že to bere prostě ráno, brzo ráno fakt, když se rozednívá a pak to skoro jako přes den něco a večer to většinou mlčí, no. Že větší ryba většinou, co jsme tady teda chytali, tak nám nepřišla někdy za tmy. Takže tak. Tak zatím. Nádherná fiška, kámo. Tak jo. Tak máme večer, je neděle a konečně přišel pořádný kapřík. Měl 10 kg a konečně jsem spokojený. Možná tady zůstaneme fakt až do úterý. Dneska bylo fakt hezky, bylo 21 stupňů přes den, teď je kolem 15-16 stupňů a už je skoro 8:45 večer nebo 8 večer, takže paráda a tak no, mám radost, strašnou radost, konečně, ta 8 byla hezká, ale byla prostě první ráno a byl jsem takovej trošku rozrušený a teď jsem si to fakt užil, ten souboj byl super, souboj byl super. Povedla se fotka, povedlo se video, a jsem nesmírně rád, takže mám totální vzpomínku na tuhle výpravu a ještě se nějaká určitě mamina povede. Věřím tomu, cítím to v tlaku a ve vzduchu. Tak zatím. Tori, where you been? Look, I've been dodging problems, dodging demons, better days, I swear I need them every time they call my phone, only saying what they need and need my space, need my time, in a different state of mind, everybody pocket watching, don't you take it line, I've been pouring from a cup, it ain't even wasn't good at cosplay, gave her pieces of my piece, guess I learned the hard way, had to peel the layers back, just to see what God say. I just been ducked up, I just been silent while I'm grinding, get my bucks up. I just been working on my karma, get my luck up. I just been adding to my blessings, stack my plus up. Where you been? I just been ducked up, I just been silent while I'm grinding, get my bucks up.
I just been working on my karma, get my luck up. I just been adding to my blessings, stack my plus up. Better women. Takže odjíždíme, je to tady, balíme a jedeme. Tak jedeme domů. Tak nakonec to dopadlo tak, kamarádi, že se mi vypila baterka a musíme Michal táhnout. Takže fakt super. Příště 2 baterky 100%. Every time they call my phone, only saying what they need and need my space, need my time, in a different state of mind. Everybody pocket watching, don't you take a look at mine. I've been pouring from a cup, it ain't even halfway. Had to step up off the scene, wasn't good at cosplay. Gave them pieces of my piece, guess I learned the hard way. Had to peel the layers back just to see what God say. I just been ducked up, I just been silent while I'm grinding, get my bucks up.